Takže čau lidi, jméno je Tylis7 a v dnešním videu si zahrajeme Roblox. Jo, je to moje první videjko, takže můj YouTube kanál, chápete, můžete dát like, odběr, jestli nechcete, tak nemusíte. Ale co to je za hru? Je to Color or Die. Můžeme jít na to, takže nevím, co mám dělat, ale myslím, že bych měl na něco kliknout, jo, nějakou barvu, nebo co to je. Protože já jsem to hrál úplně poprvé a nevím, co to je, jako. Můžete někdo, jo, už vím, co to je. Dobrý, tady to mám, já se bojím, ale to je no, tady to je, co to je, jo, tady musím být na té barvě, jinak, když nebudu, tak umřu, a když jako nebudu taky, tak jako když si nedám tu barvu na sebe, tak to nebudu. Dobrý, teď mám být u červený, tak budu u červený. Mám, že bude někdo mě. Dám trošku na hlas, abyste mě moc neslyšeli, ale slyšeli i hru. Co jestli tady nikdo není. Ani, já radši budu červený, jako, co mám měl dělat, bro? Jo, teď tady mám sebrat nějakou jinou, jo, já mám sebrat nějaký štětce a budu to jinak mít, hotový, vyhráme. Ujdem, jo, tady už mám některé lidi, a musím něco, co to je? Já potřebuji nějaký šperhák, nebo co to je šroubovák, tak jdem ho najít, ale já potřebuji být u té červené barvy, jo, tady, jsem se sebral, no, já sebral, dobrý. Potřebujeme ještě 11, takže tak, tady je bezpečná zóna, no to nechceme, musíme hledat, protože jinak to prostě není ono. Já musím pozvat přátel, abych měl rychle. Shit! Co to bylo? Ona si u mě. Já nic nevidím, protože jsem otočený, počkej, si to udělám. Halo? Je tady někdo? Není, dobrý, prostě tady. Typek je tady u mě? Ne, není, dobrý. Musím být u té červený, abych jako to dal. Jo, mám další, takže tak. Teď mám něco ještě najít. Komu se mi nechce do těch malých uličkách, protože není tam moje barva. Jo, když je teďka u mě, tak se mi tady to vyznačí na obrazovce. Dobrý, už to chápu. Jo, ale musím si nějak otočit, jo, než to ne. Oh my god, teď jsem to nedal malem. Jak mám vidět, že je u mě? Jako... Oh my god, ne! Jak nemůže? Jo, tak tady mám ty, co to je? Jo, asi jak chodí, nebo co to je? Vypadá jak noha. To je, počkej, on byl tam v rohu a teď nevím, jestli se mi chce, protože no, tak bude mít, že jo, jasně. Já se musím podívat, protože já bych něco taky s ním podváděl. On je ale tady, jak mám vidět, jako bych teď došel. Tak já to zkusím. Jako, to je tak backrooms, ale s barvama, že si musíte prostě s tím sladit. Musíme mít 13, abychom se otevřeli další. To jako uděláme. Ale musíme to najít. Ale nevím. Já nevím, jestli chci. Ne, já nemůžu. Jo, můžu. Dobrý, tak já jdu. On to asi nahoře. Jo, vím. A je to nahoře. Jednoduchý. Ale bojím se toho typka, který bude u mě. Určitě, když teďka jdu, tak jsem červený, ale musím jít ten. Teď červená. Teď mi vypadl malý hlas, dobrý. Červenou, ale jako ne. Co jako tady má něco vyznat, když jako tady kempí. Je co? Ne, nedám to. A on kempí. U mě už kempí. Váně. Já budu jinak tak ve first personu, protože jako, když budu takhle, tak nic nevím, že nevím, kde je, protože, jo, tady. On je takový stigman, jde vidět. A ne, jako, co když tam, jako je to? Co? Teď jsem to trošku nepochopil. Jak to?
tam jdu. Jo. Teď je u mě, takže teď to musím nějak dát. Ne. Už neříkej, že bude tady kempit u mě. No ne. Jak mám teda dát? Počkej, mám možnosti. Já nevím, kde mám najít další. Ne, nevidím nic. Tak teď jsem měl nadělán do velkých. Ne, on to ví. Jako, když jako půjdu ven, tak on ví, že tam jsem, nebo? Jako když teďka půjdu ven, tak ví, jako, nevím, jako, jestli jste inteligentní, ale tak to, což tam kempí? Ne, nejdu, já půjdu jinam. To byl červený. Ale jak mám vědět, kudy? Ne, jsem prostě tam podíval. A on je bílej, takže nemůžu jít tam. No, teď to risknu. Já nevím, ale kde je další. Nice. Co? Je teď kudy, ale. Tam je týpek, takže tam musí být. Jo, tam je. Mě nevidí z dálky, takže tak pojďem. Co? Dobrý. Teďka jsem se bál. Já musím mít šroubovák, ale já vidím šroubovák. Kde ho najdu, ale? Tady? No, tady už jsem to sebral. Co tady? Nic. Je bezpečná zóna, ale já nechci do bezpečí, já chci být tady. Já chci najít všechno. A tu co nějaký šroub. Co to bylo? Že někdo to asi otevřel. Co? Já teď nevím, kde jsem. Oh my god, teď už jsem se fakt bál. Ok, ty tady u mě nebudem. Když jdu. Ne. No počkej. Ok. A já jsem chtěl jít nepůjdu. A co když jako já tam mám jít? Já tam... Tak teďka. Ne. Ano tak. I pryč už. Já se nemůžu jenom být. A klíč. Počkej, já můžu jít s ním? Nemůžu. A kde najdu klíč? Kde ho najdu, ale? On je u mě. Takže... On má taky klíč, kde ho najdu? Já musím risknout, jinak prostě nemůžu. Blbej, takže tak. Hallo? Tady nikdo není. Ale pokusím si to dneska udělat, jakože to otevřu. Ale nevím, kde to je. Tam prostě nevím nějaký klíč. Já nevím, kde ho najdu. True další. To taky není, takže já nevím.
Okay, teď musím tryhardit, protože já ho potřebuji dneska najít, ten klíč. No teď potřebuji, ale jak se ho najít? Zase v tom druhém, ne? Ty to ani neskoušej. Teď tady se otočí. Dneska to fakt jde skoro. Ale mohl bych jít nahoru. Zkusím jít nahoru, protože teďka mám jiný. No, to už mám, ale už tady nic není. Ani. Musím, nechoď sem. A potřebuji 13, abych si otevřel další, ale to nevím, kde je. Takže to musím najít. Jako nic, no. Nic to není. Tady bude camping. Takže tak. Ale já jsem to všechno obejil. Ne! Kámo. Jako já jsem viděl stopy, já jsem ale myslel, že půjde jinam. Jsem tady s holkou a běkem bojem. Teď to můžu risknout. A ne risknu. No, tak teď můžu jít. Teď fakt můžu jít. Teď už se ničeho nebojím. Teď tu risk. Protože... no. Když myslíte, že mě pronásleduje? Jak je to ale možný? On už někoho dostal. OK. Není pro otevřený. To je špatná barva, ale jako... Nemám vzít další barvy. Trošku mimo. Ne. Jdi pryč. Ale tohle asi je otevřený další, takže tak. Ale počkejte, já musím... Ale kde je? Okay, jdu. Jak je tady tma, tak něco jako nevidím. Tam nějak, ale musím jít. Tady musím fakt, jako to je bludiště prostě. 4 šíní a ten stan. No. OK, jsem pochopil. Prosím, ne. Jako, že by už se mi nenapadlo jít. Ale žádnou barvu nemám. Kladivo, nebo co to je? Počkat. Díra. Já musím jít. Teď musím jako teď nebo nikdy. Ne, nechoď, proč chodíš za mnou? Nic nevidím. Ne. Jdi. OK. Kámo. Jsem v bezpečné zóně. Ale jako, já už nemám tu barvu. Proč ji nemám? Tam to jde. Protože, no, to musím jít do bezpečný, protože já nemám žádnou barvu. Jak mám teda jít, když nemám žádnou barvu? To nějak už měla jít. A on tam pořád je. A kdyby věděl, že tady jsme, si mám jako jít barvu, nebo co mám dělat? Když teď mám možnost jít do té ventilace. A jako nevím, co tam je. Jsem to nikdy nehrál. Že tak, já nevím, kde to je, ale... A co teď? Co to je? Jaký parkour? Jsem trošku noob na parkouru, ale tak co?
OK, co tohle? Modrozelená. Potřebuju, jako, co to je? Modrozelená. Co nějakou, nevím, co to je. Okay. Teď jsem oranžový. OK, už jsem to pochopil. To není asi oranžový, co? Já nevím, kde je oranžová. To je oranžová. To je oranžová? OK, teď potřebuju ještě hodně. No. Teď potřebuji 13 a potom to musím otevřít. Teď potřebuji žlutou, ale já jsem viděl někde oranžovou. Teď ale potřebuji najít. Fialová. Já mám fialovou. Nevím, kde to oranžová. Ok, už jsem asi, možná už se blížím k tomu. Neblížím. To možný. Jde za mnou? Škoda. Tady prostě není. Prosím, že jsem na té stejné barvě. Dobrý. Ne! Já už jsem to malem dal. Škoda, nevadí. Počkej, a co to bylo? Free spin, počkej. Počkejte. Co to je? Počkej, ty mám další spiny. Počkej, myslím, já potřebuji ten. Já chci tam opepet. Počkej, teď možná ale mám fakt to možnost. Co? Teď mám ale rychlost. Nepřijde to jako rychlost. OK, on jde za mnou. Mám rychlost, tak mě nevěděl, ne? Prosím, že to je stejná barva. Tam něco drží, ale já nevím co. Tady píše. Nebudu to číst. Nic nevidím. Co? Ale on to ví? OK. Jako, docela se jako docela bojím. A jdem na to. Co kladivo? To je zase nějaké velmi kladivo. OK, se možná blížím. Jako ono to docela není sranda, jako něco najít. Teď potřebuji dál. To mám vzít zde. Nic není. Počkej, musím. Já potřebuji tam fakt. OK, on šel. Ne. On je jako nějaký slepý nebo co? No já jsem dole. Nejdi pryč už. Počkej, on je jako barva slepý nebo nějak? Potřebuji vědět, jak se dostanu pryč, protože potřebuji hodně štětců. No to je jedno. A teď ten element, jako to jsem trošku jako víc podělal. Co tady? Počkej. Tady se to měla proskočit, jo. To je nějaký jiný. Co? Tak jo lidi, tady to ukončíme. Jestli chcete pokračovat, dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Takže čus!